Znovu kotouče Ondračka. Teď to velmi dobře udělal Janáček a po něm střílí Kucharčík. Setin je hodně aktivní ve střelbě. On je vůbec hodně aktivní ve střelbě v každém utkání. Nejvíc střel. Znovu brána a teď je to gól, který dává Radim Kucharčík. V čase 10:01 otevírá Vsetín. Musím říct, zcela zaslouženě vede skóre dnešní utkání a prosazuje se veterán Radim Kucharčík, který střílí svou druhou branku v sezóně. Extraligový titul z juniory v roce 2005. To znamená velká niance s místním klubem. Teď střelá z šance Vlacha, gól 2:0. Po střele Šimona Janáčka se Kotouš dostal k Romanu Vlachovi, který zamířil pod horní tyč. Babka dohrál z Bořila, který si ho nevšiml a teď má šanci dostálek. Udělal to dobře a ještě je tu šance a je to 2:1. Z ničeho nic, Tomáš Doležal snižuje na 2:1. Chráníči Adama Zemana nicméně Přerov stále v útočném pásmu. Hrabal to ale nedostal přesně od Pšurného. Pšurný nabízí, je tady velká šance a 2:2. Vlastimil Dostálek k pěkné asistenci u prvního gólu přidává tedy svůj 11. gól v letošním ročníku šance ligy a srovnává stav utkání na 2:2. V době, kdy nám začne pomaličku poslední minuta druhé periody, může Přerov do útoku a teď tady velká šance Doležala, 3:2. Pro Přerov Tomáš Doležal, druhá branka v utkání a v čase 38:59 Přerov jde do vedení 3:2.